Maruško je dolní. Jdi, Maruško. Natáčej to, když tam bylo leda. Ne, já tam na YouTube. A ten to tam zůstal, kdyby jsem byl domácí, jako to fajn. Tam třeba. No, to bylo. Jdi na ní, Maruško, jdi. Máš? Krásný. Já jsem si čekal, že mě mají nám pomoci. No, Lepší! Pokračte to! Každý prodaktalo! Maruško, ale ty běž. Dělej, rychle! A jdi, Mace! Jdi po balónu. Máme. Co je tam baba, to asi. Na bránu to půjdu! Pusta na bránu! Come, mismo de Hlavně to na to tak bude vojtovat. A Vojtko, oči. Ne, to nesedlo. Nespívejte to! A vybrečil. Takový dálky! Zkuste si to a podívejte se! Jen to na zem! A běž! Zalebujte. To jsem by to nepochopila. Klika. To jako opravdu... No, on měl sklíně ten balon, já si myslím, že byl za lajnou, ale... Kdyby byla aspoň neměl... No, kdyby byla bezbranka, tak to úplně nedělá. Tak se modlí. Máš? Hezky hlavičko. Krásný stát. Dobře. Ještě! Dobře. Stíráme!
útočníci. A kdyby řekl u nás útočníci, kdo by šel ven? Všichni. Všichni útočějí, on máš levý, kdo utekli. Ty jo. Útočníci ven a teď kdo to je? To bylo pořád. A kdo naučí to, když to drží, vykopnout ruky? Ne. Kdo to nenaučil? Víte, kdyby to vzal a nakop to ze spoda. Já nevím. Ne na zem, to zdržuje. Ze zemí, já to umím, máma to umí, táta to umí, já nevím, kdo to umí a natáhne. Já nevím, jak se kope z ruky. No. Takhle ho to zdrží a dneska to dá. A hlavně on, když tam takhle spásem tím balonem vozem, může přiběhnout kdokoliv proti hráčů, je bohu to tam. Maruško, Daniel! Nedej to vystřelit! A dávej! Já když vidím ty zákroky, já nebudu nikdy babička. Maruško, dopředu! Nejde ho vyjet! A jdi, furt, jdi! Jděte! Výborně. Ano, zákrok byl. Nic. Říkám, že nic. A jdi! Jdi! Jdi furt! Ještě! Kubo! Do něj! Mákej do něj, Kubo! Dej do něj! Ven! Ven! Má rozhodnou tenisku, jak se. Kubo, neboj se! Kubo, neboj se! Kubo! Dobrý, Pepi! Zastavuje. Kubo, hráče, lídej se ho! Do něj! Na něj! Makej! Máš, Pepi! Tak je to! A jdi! Ne. Zopti u sebe. Jedno to je síla. Kubo! Do něj jdi! Kubo, hráče, tam máš za sebou! Tak můžem. Bude vybrat, no. Tak to vypadá. Stejně možná vyhráváme. Cože? To podle toho ukazatele, jo. Je nás bolí hlava. Jej, dobrý, Kubo! Kubo, neboj se, jdi! Máš tam hráče, Kubo! Nevidím. Jdi, neboj, dej! Běž, má za doma. Jen se měla. Kubo, nesmí!
Jdi, prosím tě to! Jdi! No! Jo! Ty vole! Nedotlačej! Ty vole, já úplně s těma nohama tady šverklím se. Ten je tam někdo válí. Neboj se! Ty jo! Kubo, makej! Makej, Kubo, dopředu! Bojuj, dopředu! Boje se, pojď! Tome! Hvězda, kluci, musíte svítit! Máte dopředu! Ty máte! No neví, ne? Držujou to! Kubo! Dobře! Stávej! Ráce, Kubo! Ráce! Je to krátka! Kubo, ráce! Máte, rozehrávaj, máte! Jeď! No! Jdi! Kubo! Dobře! Vedla. No to je byl na hrnec. A on to fakt nemůže sám nic dělat. Ne, to neučí tyhle nic. Hejbej se, Kubo, hejbej se! Počkej, útočí teda špatnou. Kam jedou? Davide! Nemohli by příště dát brankáře našeho stranu, na tu stranu, když jsou zvyklí tam útočit. Kubo, ráce! Na něj! Dobře, Kubo! Pojď! Nenech je vystřelit! Kubo, nenech je vystřelit! To je trávec teď Kuba normálně. Ale je dobrý. Jo? Makej! Škoda těch dvou. Vždycky jsem byla remíza a teď když to jsou dva, to vlastně ty bude na půl vyhrajou. Teď je to 3-0, jo? Jo, a už je tam jen. 3, jo, já myslel 2. 3. Ale to si mi dáme ale tak jo.